Posloucháte Autozone. Hlavně ti, co se zabývají tuningem, znají nejrůznější folie na polepení částí interiéru. Věděli jste ale, že si můžete nechat polepit i karosérii auta? Jaká folie se na to vlastně používá, vysvětluje Pavel Kudláček z Glass Garantu. Ta folie má sílu od 100 do 250 mikronů a ta její odolnost je velice silná. Výrobce těch folií dává 5 až 10 let záruku na barevnost a přilnavost tomu materiálu. Jsou tam velice kvalitní lepidla, takže jako s tím autem, když budeme používat na auto, můžeme běžně jezdit do myčky a vydrží to samé jako lak. Naopak řekl bych, že to vydrží víc, protože to je pružná záležitost, není to tvrdý jako lak, takže nějaký poškození od kamínku nebo při tom běžném provozu sůl a tak dále tomu absolutně neuškodí. Kompletní polepení auta trvá 2 až 4 dny, podle jeho velikosti a složitosti tvaru karosérie. Cena se pohybuje od 15 do 30 tisíc korun. To je zase odvislé od ceny zvoleného materiálu a že je z čeho vybírat. Tyhle ty folie jsou nový v tom, že vlastně imitují ušlechtění materiály, třeba známý karbon, to jsou sklouhlíkový vlákna, nebo opravdu ta struktura je taková jako originál karbon, cena nesrovnatelně nižší než u toho originál materiálu. Další materiály jsou třeba dřevo, kov, broušený hliník, dvojité metalízy, kdy vlastně z pohledu z jednoho vidíte barvu, že je zelená, z druhého pohledu, že je červená. Jsou tam materiály, které vypadají jako kůže, ušlechtilé dřevo a tak dále. Opravdu je to široký spektrum těch materiálů. V čem se nové folie na polepování auta od těch známých do interiéru liší, je i jejich šířka. Není totiž problém polepit jakoukoliv část auta a nebudete muset folii nikde nastavovat. Asi by vás také zajímalo, jak se taková folie pak dá z auta sundat, aniž by byl poškozen původní lak. Slovo má opět Pavel Kudláček. Samozřejmě bylo by nesmyslný nalepit na něco folii, která by nešla sundat nebo by poškodila ten podklad, to je samozřejmě špatně. Ty folie lze demontovat, ale musí to zase dělat firma, která tomu rozumí, protože používá na to přípravky, které vlastně tu folii jakoby zjemní a lze ji potom demontovat. Jo, protože když člověk to udělá sám, strhne tu folii, zůstane mu to na 100% lepidlo a to lepidlo z toho nedostane. Jo, ale v každém případě demontovat lze, nezůstane na tom nic a ten lak je takový, jako byl před tou montáží. Express Radio 90.3 FM.